Jsem Dalibor Uhlíř a jsem správcem poutního areálu na Křížové hoře nad Českým Krumlovem. Jsem správce poutního areálu na Křížové hoře nad Českým Krumlovem, který jsme cirka už před 6 lety s úžasnou paní Petrovičovou otevřeli, zařídili, vzkřísili pro všechny lidi dobré vůle. Poutní areál na Křížové hoře je dnes určen pro všechny lidi dobré vůle bez rozdílu. Je to místo historické, kulturní, umělecké, turistické i přírodní. A každý návštěvník si tady najde něco krásného pro sebe. Je tady úžasná, silná energie, je tady krásná hudba v kapli, i v ambitu, je tady krásné posezení, odpočinek, přátelská atmosféra. A jak říkám, pro všechny lidi. Můj syn Dalibor Uhlíř je významným podporovatelem poutního areálu na Křížové hoře. Je to Jihočech v skutku srdcem i rozumem a proto ho jednoznačně podporujeme na kandidatuře do Senátu České republiky.